Zdravíčky, dobrý lidi. Tak pokračujem, ne? Ne, nemusím ani snad opakovat, i když já bych si to trošku pro sebe měl zopakovat, protože já už si z posledně nic nepamatuju, ty už si zase hraju po delší době. Jo, vlastně tady jsme na konci minulého nebo posledního dílu zachránili toho mástra, že jo? A to je jako všechno, jo? To prostě jen tak to byl konec. No tak to už jsem to mohl ukončit minule, no takhle. Tak teď akorát mám o nahrávací scénu víc. Nevadí, ne? Klid, nebude mě chytat rage, když jsem teď začal, tak co je? Pohoda, nic. Ach jo. Takový úplně zbytečný, ne? Prostě jenom popojit pár kroků, to je ale dobrý začínání let's play, co? Oh. Jakže se jmenovala postava? Poručík, to je Smash, jasný. Tak, tady byla nějaká moc velká party na mě. Jako party hadr normálně. Už mám zase močovou baterku, to se mi nelíbí. Můžu sem? Můžu sem. Ne, tady je to nějaký moc velký zase. Takovýhle prostory mě v těchto hrách docela vadí. Nikdy nevím, kam mám jít. No, tlačítko, to jsem sám rád. Náboje. To mám tak málo nábojů, nebo co? Když jsem jich měl plno, ne? Číslička pěkně. Ono není nic na šestce? Pětka je puška, šestka je puška s teda sedmička je puška s optikou a šestka není nic. Da fuck? Jo, můžu normálně takhle zaměřovat furt a... Co nás překvapí tady za kulišáky? Jo, určitě se ohřeju trošku. Trošku se u nás ohřeju. Tyjo, to dává zase nějak moc, ne, tohle. Jo, asi protože je tu teplo větší. Už mi došlo ty mechaniky té hry. A je furt něco praská, já s tím nejsem až tak úplně v pohodě. Jasně, počkej. Už si na mě střílí frajer, že jo, kde je? To není on. Žiž, kde je ten vozembouch? No jako rozený sniper, no, jenže já ho vůbec nevidím. Pácboch. Co to je, tyhle pácboch zmrde. Ještě nejseš, jo? Kde seš, tyhle? Aha, tak to asi jako trošku nepřežívám, no, tohleto. Tak to se všem omlouvám, ale tohleto... Hele! Ručka! Sakra, on je ještě živej! Já myslím, že na druhou ránu vymře. Je to ruka, ne, tohle? Haha! Jojo! S poručkem LT Smashem si není radno zahrávat, tyhle, on bude teď nabíjet místo, aby otvíral do toho dveře. Já tě zabiju, tyhle, poručíku. Už mi docela začínáš srát. No jo, teď utíkáme prostě už dost dlouho. No i když utíkáme, nevím, jestli se tomu dá říkat utíkat, ale... Dobře. Tak, zase si doplníme, teď se zase vrátíme. Taková jednoduchá taktika. No tak budu asi nosit pušku s optikou, no, rovnou nebudu nosit tamtu, to je zbytečný, že jo. Jo, teď už můžeme málo utíkat na té zimě. Fuck. Jsou samý... Ten kotou, ty vole. To je vůl. Pán je docela kotoulista, ne? Takový sokol úplně. Hodil najednou takový bloček do strany. To je asi šestka, že jo? Jo, to je šestka teda. Tu to má nějak hodně nábojů, to je nějaký sapík, ne? No. Taky dobrý. Cože? A tady se mi ani neobjevuje ruka s touhletou puškou. Aha, ono se mi neobjevuje nikde. Já zkusím jít s touhle puškou, ale bude se mi zdát slabá, ta má nějak moc nábojů. A zachraňování lidí. Co to je, můžu se ohřát?
No, ani ohřát se nemůžu. Tady se moc asi neohřeju. A tak jdem zachraňovat nevinné spoluobčany. Ach jo. Prátil nebo neprátil? Tudy jdem. Zdravíčko. Oh, it's good to have you back in time. I have prepared everything. Zdravím, soudruhu. Hurry up. The captain is on his way here with another problem. Unsolvable again. He runs to me and I console him. Like a child, really. It must be his age. Now, back to our business, which is at least solvable. Head to the platform. I've taken care of the rods. More instructions will follow once you get there. No takhle, pozor, pán tu má přepášku. Pán je docela modelář, co? Vememe si tady nějaký prachy, co to prachy? Nebo cíčka, nebo... Ježišmarja, já tuhle tu hru nikdy nepochopím. Nechávají válet prachy, všude možně. Cigára prostě v pohodě, že jo. Já to ani nepřečtu, tyjo, já se ani radši nebudu snažit. Tady nějaká plínka, že jo, na zemi. Klíče, že jo, matky, šrouby, úplně v pohodě. Kdo se může divit, že tato loď ztroskotala? Na Arktidě, jako... To je organizovanost. Fakt, jako... Co je tady, nic? Zase cigára prostě. Typicky pro tuhle hru, všude jsou vajgly. Další vajgly, pohoda, to jsou... Aha, to je rusky dokonce. Bezva. As usual. No jo. Tyjo, to bude něco jako bylo v tom v Half-Life, ne? Jak tam... Black Mesa, tyjo. Black Mesa all over again, tohle. Dobře, pane chytrolíne, jste největší master, teď jsem ve čtvrtý sekci, ne, nebo, co říkal, abych šel nahoru teda, aha. Oukili. Pan master chytrolín. Tu ani nemám baterku, já vidím úplně kulový. Hlavně, že jsou všude vajgly od cigaret, jako, to vám teda musím zatleskat, pánové. To musím smeknout klobouček před váma. Mám ten mikrofon dobře nastavený. Who cares? No dobrý, a... Tady něco, nebo... Jo, tady, jo. Ne, počkej, tu jsem přišel. Fuck? Co mám teď dělat? Jediná světelná tyč mě... Aha, tady je na druhé straně něco ještě. Okay, zajdeme se tam... Tak labužicky podívat, jo? Jo, ty ve... Ne, vůbec to nevypadá jako Black Mesa, tohleto, vůbec. Ne, ne, vůbec, hele, ne. Opravdu... Až sem musím dojít? No. To je dobrý, no. Nemůžu ani utíkat. Jaký to neblahý den. Tak tudy asi taky ne. Ježišmarja, pomoc! Pomoc! Tyve, co mám dělat? Mám jít tamhle dolů, nebo... No tamhle odsaď jsem přišel. Já ani nevím, odkud jsem přišel. Tamhle odsaď jsem přišel. Dole jsem ještě úplně nebyl všude. Sem? To bych určitě tohleto věděl hned na poprvé. Jo, teď nahoru. Aha, on mi tam vlastně svítil ten pablp, já jsem si toho nevšiml. Teď mi rozsvítil úplně všechno a teď už můžu nahoru. Faceplant. To není Black Mesa tohle, ne? Co teď? Poraď, dětku, svítíš mi tady na to, tak co mám dělat? Aha, jo, takhle, já musím vyčkat.
Pěkný. A jedem. Yes. Umím hejbat pákama. Jsem atomový fyzik Gordon Freeman. A.K.A. v Cryostasis poručík LTS Smash. Nikdo na mě nemáte. Ne, asi jedinou, která je v jiný poloze, tak dám do ostatní polohy, do polohy stejný s ostatníma. Jo, teď budu muset jít zase dolů, že jo, zapojit to do toho, no ne asi. Kam to jede? Jo, tamhle. Nech si ty keci na koleru, ty vole, koho to zajímá tohleto? Nedávno vyšla Resident Evil Remastered na PCčko. Uvažuju, že koupím. Ale asi z toho nebudu dělat let's play, protože už takhle mám problém rozjet takovýhle hry a já teď si vemte novou hru. No a co jako? Kam ta teď zajela? No? Ne asi. Už vím, už znám postup, pane. Pane vědátore. A to jako bylo všechno, tím jsem mu zachránil život, jo? Tohle to, co by měl zvládat prostě on sám, tak to jsem musel za něj udělat já, protože to neuměl. Doufám, že jdu dobře. Aha, tak ne. Ale přišel jsem tudy, ne? Tak teď asi musím odejít tamhle tudy, nebo kudy. A ne, počkej. Pozor, to jsem měl udělat. No. Hele, já můžu utíkat trošku. Teď najednou začal trošku utíkat. Teď se začínám taky trošku bát. Aby náhodou tady něco nebylo na čas. Neznáš takový mise, kde musíte něco stihnout na čas. No jo, zase hadry tady, že jo. Samozřejmě vajgly, jak jinak. Všude je prostě vajgly. Vajgly tady. Vajgly tam. Pusy sem, pusy tam. Dobrý den. Já vám tu trošku budu... A nebo nic. Radši nic, hele, radši nic. Já už odsaď chci vypadnout. Dobrý den. Tak zatím letím. Takhle, teď mi to nějak spadlo. Tak co? Jo, ty mi budeš něco vinčovat, Mr. Kapitán. 11 FPS, slušný. Já to asi dám takhle nahoru, aby to bylo trošku rychlejší. I'm very glad. No, really? What did you expect? Jakový zalagovaný lidi. Hej, to je moc. You and your sorry excuse for a ship. I'm so tired. Look, you're a big boy now. You. Já budu koukat do stropu, aby to bylo trošku rychlejší. I can't help you this time. Now go, please. Go. Quit trying. Everyone has had it with you. No one wants you here. So there. He's been asking for it anyway. Just can't take it anymore. A tím jsem tomuhle chlapkovi zachránil život, jo? Že jsem prostě dělal teď jeho práci. Chápu nějaký, který prostě udělal nějakou chybu a prostě nezavřeli třeba dveře nebo udělali jinou botu, jo, a umřeli, ale jak jsem přesně tímhle tomuhle chlapkovi zachránil život, tak to bude na věky záhadou prostě, to už se nikdo nikdy nedozví. Jako jenom proto, že jsou tu ty lidi lamy, tak já... Protože jsou tu ty lidi lamy, tak já na to mám doplácet, ne asi. Teď mi řekni, že to budu dělat znovu, zase všechno ty reaktory a... Už zase kapucín, doufám, že z toho nebude zase pavouk, nebo nějaká taková příšera. Proč jdete ke mně? Jděte ode mě. To by mě zajímalo, co se z toho vyklube prostě z toho kapucína. To...
bez tak to bude mít nějaký jakový zvrat, ne, rádoby, že to budu já ve skutečnosti ten kapucín, že já jsem způsobil zničení té lodi nebo něco takového, ne. Jo. Tak na tom se dneska staví příběh. Pokud tam chcete zvrat, tak vždycky to udělala hlavní postava. Kdyby dneska nějaký spisovatel psal jakoby detektivku, třeba Sherlocka Holmesa, že jo, kdyby ještě Sherlock nikdy neexistoval, tak rozhodně Sherlock Holmes bude vždycky viníkem. Pěkný satanovi žíly. Tady nechci bejt, děkuju. Dobrý. Čím dál tím lepší, tak teď jdu kam. Trošku si popoběhnem tady. Počkej, mám tam jít? Já myslím, že ne. No ale kam jinam, když tady to nikam nevede. Ela hop! Ty vole, tady je to vodržku, tady je to obří kšíry, opravdu. Ty vole. Sakra. Jako vemte si, jo, ta hlavní postava prostě tady chodí na takovýhle tyčkách, jo. Ale prostě v těch minulých partech jsem nemohl prostě přeskočit jakovýhle zábradlí. Prostě, fuck you, Cryostasis a vůbec všechny first person hry to mají takhle. A jo, už jdu, já to jsem vůbec nečekal, že to spadne, vůbec. Prostě minule, ne, nějaký ten poslední nebo předposlední díl jsem to takhle měl, že jsem musel prostě to celý oběhnout, tu místnost, abych se dostal jenom za jedno zábradlí, který by normální člověk prostě takhle přelez, ne? Ruka, noha, víte co, a přelez by to zábradlí, ne, poručík LTS Mesh to musí mít komplikovaně, jasně. Blížíme se do útrop satanovo anusu tady, koukám. A ohřejem se jistě. Ty brďo, před chvilkou do mě stříleli, ale ohřál jsem se, takže jsem naprosto zdravý. Zase moje parakotu. Já se do ní nemůžu trefit. Jo, netrefil. Vymři. No a já už nemám náboje. A docela rychle dochází ty náboje, no ale aspoň je to takovej poloautomat, tato puška. Jest, tak aspoň přebijem. Omnom, díky, vy nevypadáte moc zdravě. Možná to bude tím, že jste zombie. Už nemůžu scházovat kýbly jako v prvním partu. Největší sranda je stejně dívat se na svoje vlastní videa let's playový. Protože tam opravdu, kde jinde se má člověk bavit než u svých videí, že jo? Když i jeho samotného, toho člověka, co dělá ty videa, nebaví ty jeho videa, tak koho mají ty videa potom bavit? Tak co, pane skokané, cvičenče spíš. Tak teď vám tady trošku zatopím, aby se vám tu... No tak pojďte no, my pojď. Jo, trefil se zábradlí, dělá úplně stejnou chybu jako já vždycky. Jo, nemá šanci, prostě já jsem na zábradlí, au, teď mě střelil do zábradlí parchan. Vymři. No jo, je to blbý, je to smutný, ale je to tak. A puška co, jako pušku už mi tu nebudeš nechávat, nebo... tak dobrý, no, tak já bych se jako potřeboval taky někde teď ozdravit, můžu o ty zářivky? Ty zářivky už ty dělají úplný... pytle! Dva! Hele, trošku zalagovaný, ne? Tak jo? No, tak první byl v pohodě, ale ten druhej bohužel. Ježišmarja, kde to je zase uložený, to budu zase procházet celý tamto, ne? Hned potom, co jsem ho zachránil, tak... To mi neříkej, já to nechci procházet celý... Kde jsem? Jo, to jsem zase tady. No, tak aspoň trošku blíž, no, aspoň to nemusím celý už tu opičí dráhu procházet. No a stejně je to dost daleko, no, ale tak... Každopádně střih, no, až budu tam, kde jsem, tak se ozvu. Víš, já se můžu tady o tu zářivku vylečit, to si děláte prdel. No ale teď ty schody spadnou, že jo, nebo teď vlastně ještě ne... Ježišmarja, zapomněl tady na toho.
S ním to ani nehne prostě, víte co? Dostává sniperku do čila, ale... Ten to má na háku. A vůbec jsem si tady nevšiml zdroje světla, sorry. Vypadni sude, nemám tě rád. Tak, ohřejem se přes sud. Klasicky, že jo? To my děláme rádi. Tak a kde je teď ten bašťoun? Musím vidět, stačí mi jeho ruka, nebo... No, takhle. Takhle. Trošku ocelový pán, ne, tohle. Ježiš, hned náboje jsou pryč tady v tom. Cože? Proč je v tom dalekohledu, proč jsem viděl svoji ruku? Vymři. Vymři. A máš to. A jaký jste byli frajeři, ty jsi nebyl vůbec žádnej, to vypadalo, že jsi tu jenom jako figurína. Ale jo, stává se z toho už regulérní Call of Duty, z tohohle toho. Prostě čím dál tím víc. Vidíte, jak když přebíjí, tak tam má svoji ruku vidět v tom dalekohledu. Takhle funguje odraz? Co já nevím, já jsem nikdy se skutečný pušky nestřílel, takže... Sakra, tady zase bude někdo prudit. So I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!